Krásný den. Je mi velkou ctí, že dneska tady můžu přivítat člověka, který je velmi sportovně založený. Je to žena, úspěšná běžkyně, má za sebou to, že získala mnoho medailí, posílala mi různé umístění a jich opravdu mnoho, takže já to úplně jednoduše shrnu, že se výborně umístila nebo vyhrála, nebo se výborně umístila na mistrovství České republiky, dokonce také i na mistrovství Evropy. A co je za mě úplně to nejdůležitější, tak krom toho, že výborně běhá a umísťuje se, takže je to kvalitní, láskyplný a pokorný člověk. A chci tady přivítat Kačku Šmilauerovou. Káťo, vítám tě. Děkuju moc, také zdravím a moc děkuji za pozvání. Jo, super. Tak jdeme rovnou na otázky. Já se moc těším. A na začátek chci se zeptat na takovou obligátní otázku. Jak jsi se vůbec dostala k běhu? No, jak jsem se dostala k běhu? Pokus omyl, no. Všechno špatně k něčemu dobrý. Já jsem totiž nejdřív házala voštěpem a utrhla jsem si rameno. Takže jsem šla na operaci a tímhle způsobem jsem vlastně začala běhat. Každopádně úplně jako první, když jsem poprvé vyzkoušela atletiku, tak to bylo v 11 letech, kdy jsem šla normálně na kroužek tady do Ústí. Vyzkoušela jsem si 2 tréninky a řekla jsem si, že tohle určitě nebude sport pro mě a tohle v životě dělat nebudu, protože mě nebaví běhat dokola. A nakonec pak po 5 letech jsem se k tomu vrátila na střední. A chytlo tě to. A kdy jsi začala vnímat nějaký úspěchy v tom běhu? Jakože jsi řekla, jako nejenom, že mi to baví, ale jako asi to má fakt cenu, asi jsem v tom dobrá. No, to je takový složitější. Jako úplně první úspěch velký pro mě, kdy přišel, tak to bylo 2019, kdy jsem vyhrála republiku. To byl docela úspěšný rok. I s holkama jsme zaběhli národní juniorský rekord na štafetu dlouhou. A tak jsem byla jakoby pyšná, že jsem si říkala, že už jo, že prostě by to mohlo jít dál, že o něco půjde. No, rok na to přišel covid a já jsem se na všechno vykašlala. Půl rok jsem nic jako nedělala, prostě jsem neustála to, že jako mám trénovat sama, trenér byl daleko. Zašla jsem to docela flinkat a prostě jsem se dala takovou delší pauzu. A pak jsem se asi uvědomila teprve, že fakt o něco jde. Že mě to naplňuje, že chci, aby o tomhle tom byl ten můj život. A vrátila jsem se zpět do starých kolejí a tvrdě jsem dřela, aby jsem se aspoň trošku dostala tam, kde jsem byla předtím. A teď se zase začíná pomalu dařit, no. Tak doufám, že se bude dařit dál. Samozřejmě ta půlroční prodleva jde znát a znát bude vždycky, no. To už se nedožene nikdy, ale člověk se z toho ponaučí a naopak mi to ukázalo, co to pro mě všechno znamená a že to je fakt věc, kterou chci dělat. To je krásný. Ty jsi zmínila věc, slovní spojení tvrdě jsem dřela. Co to znamená u tebe tvrdě dřít? No, tvrdě dřít. Vzhledem k tomu, že byl furt potom ještě covid a já jsem totiž studovala v Jablonci na sportovním gymnáziu a jsem tady z Ústí. Když byla distanční výuka, tak jsem byla tady v Ústí. A na všechny tréninky jsem chodila sama, všechno jsem... Pokaždé, co mi trenér napsal trénink, tak jsem ho vždycky šla, i když se mi jako nechtělo, bylo hnusně, pršelo, všichni sportovci to znají, ty chvíle, kdy se jim na ten trénink moc nechce, ale prostě jdou. A tím, že vlastně jsem tady u sebe neměla toho trenéra, tak jsem to mohla flinkat jako by dál, mohla jsem mu napsat, jo, odchodila jsem to takhle a takhle, ale prostě už to bylo na mě, jestli jsem to fakt šla, anebo ne. Takže... jsem neustále prostě dřela a 4 měsíce v kuse, myslím, jsem každý ráno vstávala a protahovala jsem se, prostě snažila jsem se dělat ty věci, takový ty maličkosti navíc. Každopádně si myslím, že furt v tom mám jako dost velké rezervy a budu se snažit tam posunout zase, ale prostě jsem neustále trénovala, i když jako
nebylo zrovna třeba nejlíp, tak jsem se snažila. Poctivě každý den prostě trénovat. Přesně tak. Patří do toho odříkání a všechno možný, ale pak ten člověk z toho má radost, že to má. Jak takhle vypadá tvůj ten jeden den? Nám můžeš představit třeba ráno, v kolik vstaneš, jaký je trénink, je dlouho, co prostě, jak to probíhá v průběhu toho dne. Máme představu. No, ono se to dost liší podle období, jestli je příprava nebo je sezóna. Třeba teď jako nedávno v sezóně, ještě když se vrátím před prázdninama, tak tím, že furt trénuju sama a s trenérem jakoby trénujeme přes zprávy, že mi píše ten tréninkový deník, tak je docela na mě, jak si ten den rozvrhnu. Jestli potom ještě něco mám, ať už školu, nebo prostě nějaké jiné povinnosti, které musím udělat, tak si podle toho zařídím ten trénink tak, aby se mi hezky vešel a pasoval do toho dne. Každopádně teď v té sezóně tam už jako byl většinou jeden trénink denně, takže já jsem ráno vstala, šla jsem se protáhnout asi tak na 15 minut, zacvičit ještě nějaké cvičení, potom jsem si dala ledovou sprchu, byla jsem na sebe pyšná, držela jsem to 4 roku v kuse, takže ledovou sprchu, potom jsem si šla potom jsem šla ven s pejskem, potom následovala snídaně a pak už jsem se vrhla na trénink, který může být od hodiny až do 3 hodin. Je to různý. Samozřejmě v přípravě ty tréninky potom jsou delší, protože se víc naběhává, většinou jsou to 2 denně, takže se to už musí rozvrhnout, takže jeden bude dopoledne a druhý bude odpoledne, aby tam byl jako nějaká časová prodleva a aby taky člověk stihl nějak zregenerovat. No. Takhle v té sezóně, když je jeden trénink, tak se to potom samozřejmě i odvíjí podle počasí, protože nikdo nechce trénovat, když je 35 stupňů. Takže buď co nejvíc třeba nějak stihnout to před tím největším pařákem, nebo až po, no. Jo. A potom, jak vypadá tvůj den? Vlastně ty hodně běháš, trénuješ a povíš nám, co děláš i třeba krom běhání? No, tak v tom běhání tam je strašně spoustu tréninku, ať už to jsou jako vytrvalostní, rychlostní vytrvalost, nebo samostatná rychlost, síla, výbušnost. Tam je toho strašně moc. Podle mě hodně lidí si myslí, že běh je de facto jenom o běhání, jakože člověk běhá dokola, ale přitom je to strašně moc jako rozmanitý a dá se tam dělat tolika věcí. I ta posilovna, jak je na to pestrá a strašně spoustu metod. Já třeba nejsem až tak jakoby rychlostní typ, že jsem spíš ten vytrvalostní, takže s trenérem víc třeba jako naběháváme, větší objem té kilometráže v té přípravě a potom v tom závodě to jdu spíš z té vytrvalosti než z rychlosti. No. Tam to bychom se mohli bavit hodiny a hodiny o různých stylech nějakým trénování, protože toho je fakt nespočet. Někdy trénink, jak jsem říkala, může zabrat hodinu, prostě jsou tam je tam třeba nějakých 5 sérií po 4 opakování, tak prostě se monotónně běhá s nějakýma pauzama a je hotovo. A někdy tam je toho fakt strašně moc, já už nějaký skákání, kratší běhání, delší běhání, ta posilovna, tam toho je fakt hodně. Jasně, chápu. Teda chápu, co říkáš. praxi, ale takhle chápu. Děkuju za to. Ještě se chci zeptat, co děláš kromě běhání? Jak vypadá tvůj život prostě mimo tréninky a mimo ten běh? Tak, mimo tréninky a mimo můj běh patří život hlavně mému pejskovi. Takže to je taková partěčka, se kterou dělám úplně všechno. Kamkoliv jdu na procházku, chodíme hodně na procházky, nebo s kamarádama chodíme ven, tak všude ji tahám. A taky samozřejmě ještě studuju. Studuju pedagogickou fakultu, takže se snažím trávit hodně času i ve škole, i když mi to někdy moc nejde, protože jsem většinou pryč. A
ještě trénuju děti na fotbale, tady v FK Ústí nad Labem, takže mám prcky, mám děti od 4 do 6 let, kam docházím vlastně na tréninky 2krát denně. Takže to je takovej můj život mimo atletiku. Sport, škola a pejsek. Takže už máme úplně představu, děkujeme za představení. Takže mám takhle, jak to jako vypadá. A teď máme nějaký tvůj zhruba harmonogram dne. A já se moc ráda lidí ptám, jak to vypadá z pohledu jejich nitra. Jak to vypadá, kdybychom si mohli vlízt do kačky zevnitř. Jak to vypadá z pozice tvých myšlenek, pocitů. A teď se zeptám v průběhu dne. A pak se zeptám na další otázku. Jenom ti nastíním, jak to vypadá v té hlavě při tom závodě, protože to nejvíc slyším od různých sportovních koučů, jak je to důležitý mít v té hlavě. Takže se zeptám tebe, jak to máš. Takže první otázka byla v průběhu toho dne, jak to vypadá uvnitř tvých pocitů, myšlenek, jestli nás vezmeš do svého vnitřního světa. Tak, kdyby jsem se vás snažila vzít do svého vnitřního světa, kde přijdeme celkem někdy dost velký zmatek, ale jsem asi za to ráda, protože furt se něco děje a já nemám čas přemýšlet vlastně nad nějakýma blbostma nebo prostě nad čímkoliv. Prostě jedu si asi mám takovou svoji kolej, udělám tohle, udělám tamto a jedu prostě dál a asi nad věcma až tak moc nepřemýšlím. Samozřejmě potom někdy nastanou ty chvíle, kdy jako ležím, nudím se, protože třeba mám i volno, nebo mám už po tréninku. Klasicky jsem třeba na mobilu a říkám si, jestli to má vůbec jako smysl, to, co dělám, a jestli se jako na to nevykašlu, jestli mě to tolik vlastně jako baví ještě. Někdy to je takový nahoru a dolů. Samozřejmě potom vždycky tyhle chmurný myšlenky potom zmizejí po tom tréninku, třeba když už mám hotová, mám z toho hroznou radost, nebo už je na tom tréninku, kdy si vlastně řeknu, že to je fakt to, co miluju, protože třeba to běhání, to je jediná činnost, u které já dokážu úplně vypnout. Já nad ničím prostě nepřemýšlím. Já prostě mám takovou asi svoji místnost a prostě tam si běhám a všechno je strašně fajn. Když jsem naštvaná, tak mi to pomůže. Když jsem šťastná, tak mi to ještě taky víc pomůže. Jsem víc šťastná, když jsem naštvaná, tak jsem méně šťastná. Úplně se na tom tréninku dokážu skvěle jakoby vybít. A je to takový moje safe place. A mám to strašně moc ráda, no. Teď jako nevím, co bych přesně ještě řekla. Já fakt asi moc se snažím jako nad věcma nepřemýšlet, protože myslím si, že to u mě nedělá moc dobrotu. A pak, když jsem právě takhle ve spěchu, protože i hodně cestuju, furt jsem jako někde moc se nezastavím, takže není čas potom přemýšlet nad těma kravinama, jak jsem říkala, no. To je úplně super, protože za mě, co je moje zkušenost, ideálně zaměřovat pozornost tam, kde to roste a ne kde to člověku ubližuje. Takže když se zabýváme většinou v té hlavě těma vozovkách hovínkama, tak potom oni nám rostou v tom životě a necítíme se komfortně. Takže pokud to zaměřuješ někam, kde to má smysl, tak za mě úplně bomba a ten trénink k tomu jednoznačně jako vybízí a uvolňují se hormony, takže člověk se pak cítí skvěle, takže to je super, že máš takové večer a že to miluješ. Jo, fakt strašně moc a snažím se i poslední dobou jako obklopovat i lidma, který mi vlastně pomáhají i v té cestě. Snažím se za poslední 3 roky jako i odlišovat ty lidi, který chci mít ve svém životě a který ne, který za to stojí a který jsou i ochotní vlastně se se mnou bavit, protože já vím, že v mém životě není moc času, abych chodila třeba furt někam nebo šla si sednout na skleničku vína, prostě je to i o těch prioritách, když chce člověk něčeho dosáhnout, tak se musí i hodně jako hodně toho vzdát a ne každý člověk v mém životě jako to chce tolerovat a já to naprosto chápu, protože prostě nemám tolik na to čas, takže si myslím, že tohle to mi tak i vybralo ty správní lidi do života. Rozumím. Děkuju.
A teď se ptám na tu druhou otázku. Jak to vypadá na těch závodech? Co máš v hlavě při těch závodech? Předtím, než jdeš na ten běh a pak, když běžíš. Jogo, to je strašně, to je jako i nepopsatelný, jako třeba když to vezmu na začátku té sezóny, teď, když jsem v květnu měla svoje první závody po roce, tak jsem se samozřejmě jako hrozně těšila, ale to šlo ruku v ruce s velkým strachem a říkala jsem si vlastně jako, jak mám běžet, jak kdybych tu činnost dělala úplně poprvé v životě a vůbec jsem nevěděla, co mám od toho čekat a nevěděla jsem vlastně ani jako, jakým tempem mám běžet, jak to mám běžet, fakt jak kdybych běžela závod poprvé v životě. Pak samozřejmě, když už se blíží víc a víc ten závod a já se většinou chodím rozcvičovat hodinu předem, tak si vždycky po každý si musím vzít sluchátka, pustím si nějaký písničky, ať už veselý, nebo prostě nějaký na tréninky určený, nevím, jaký moc hlasitý. A tak se uzavřu do takové svojí jakoby bubliny a myslím si, že mám takový dvě tváře. Buď jsem furt taková jako veselá, že jdu a zpívám si u toho, dobrý, anebo mám takový kamenný výraz a prostě jenom poslouchám, střebávám ty písničky a jedu si to svoje. A přehrávám si v hlavě asi ten závod, jak by to mohlo být a že prostě do toho hrám úplně všechno a říkám si, úplně, já si představuju i nemožné věci, že třeba, já nevím, kdybych třeba zaběhla nějaký světový rekord, nebo že bych všem prostě vytřela jako zrak. Snažím si představovat asi jen to nejlepší a nepřipouštím si, že by se asi mělo stát něco jako špatného. Prostě já tam jdu asi pokaždý s tím, že tam nechám úplně všechno. Že nevím, nedokážu asi jít jako na půl plynu. Každopádně potom, když už stojím na té startovní čáře, a tak se úplně celá jako klepu. Tepovku mám na 200, si myslím. A mám pocit, že to vůbec jako neuběhnu, že to nedám. A takový jako mravenčení v celém těle. A v tom okamžiku, kde vlastně ten startující vystřelí z té pistole, tak jak tma, úplně černo, jak kdybych necítila nohy, nic a prostě jenom běžím. Je to takový jako zvláštní, já ne každý závod se teda úplně pamatuju. Přijde mi, že jsem v takovém tranzu a prostě běžím. A myslím si, že když jsem v tomhle tranzu, kdy toho moc jako nevnímám, tak je to dobře pro mě. Potom, když je ten závod, kdy jako běžím a říkám si, tak, tyjo, já už nemůžu, nebo prostě, tyjo, ještě tohleto a začnu nad tím tak jako přemýšlet v tom běhu, tak si myslím, že to není dobrý. A to bylo na začátku sezóny, jak se člověk vlastně jakoby rozběhává, ten svůj úspěch míří k nějakému vrcholu, takže ne hned od začátku se běhají rychlý časy, jde to takhle jako postupně. A já jsem to cítila i na těch závodech, jak jsem třeba běžela svoji první čtvrtku a říkám si, tyjo, já normálně cítím, jak se mi zařízly kalhotky. Proč tohle to vůbec vnímám, jako? A tyjo, už jsem na 200, to bych měla ještě zrychlit, ale já už nemůžu. Není to podle mě dobrý znamení, když cítím v tom závodě, přímo v tom už běhu, kdy běžím, že nad tím přemýšlím, tak to už není dobře, si myslím. V tom okamžiku, kdy jsem v tom tranzu a nějak jako nevnímám, tak prostě běžím. Vždycky babička mi říkala, že první 100 běžím za dědu, druhou 100 běžím za tátu, třetí 100 běžím za mámu a tu poslední běžím za ní a s ní. Takže na to taky někdy myslím, no. Je toho spousta. Máš třeba vyzkoušený, že když seš v tom tranzu, že třeba potom stojíš na těch stupinkách vítězů, anebo že to je, jestli to máš nějak vypozorovaný, jak ta mysl ovlivňuje tvůj běh? Tyjo. Já teď asi nedokážu sformulovat nějakou odpověď. No. Takže nevím, jo, i to je v pohodě. Ale já jenom vím, protože já se hodně zabývám různýma koučema a právě i třeba těma sportovníma kouči, mě to fascinuje. Oni hodně mluví, vlastně oni nejvíc pracují s těma závodníkama s myslí.
právě učí, jak pracovat, že právě, že jsou jako hodně dobrý, ale potom jsou schopní selhat na základě toho, že si přestanou věřit na základě toho, jak ta mysl je začne podlamovat a oni jí věří. Jo? Tak proto se ptám já u tebe, protože mě zajímá vlastně, jak to máš ty, protože když mi řekneš, že jsi v tom transu, tak to je úžasný, protože prostě běžíš, jsi v tom, jo, a jestli se i ty učíš nějakým způsobem pracovat s tou myslí, pokud třeba ti začne, když řeknu, podkopávat nohy, protože ona nám to umí, že jo, i podkopnout nohy někdy v té každodennosti. Jo, určitě. Samozřejmě, že se to učím, protože je strašně moc věcí, co dokáže tu mysl jako ovlivnit, ať už jako se dějí z toho okolního vnějšího světa mimo tu atletiku. Tak si myslím, že za to vděčím strašně moc svýmu trenérovi a ovšem i mamince, jak mě vychovala, že strašně moc dobře dokážu rozeznávat věci, které si mám tahat do té hlavy k tomu závodu a který ne. Když se prostě něco stane v mém okolním světě, ať už třeba v rodině, nebo něco s kamarádama, nebo i něco s mým psem, tak prostě dokážu udělat tlustou čáru a v tom závodě se prostě soustředit čistě jenom na ten závod. Samozřejmě potom, když běžím delší trať, 800 metrů, tak to je delší a je tam víc prostoru na něco přemýšlet, nad něčím přemýšlet, takže to není úplně dobrý, ale když je to delší běh, tak někdy běžím a přemýšlím vlastně, já už nemůžu, co kdybych spadla. Třeba teď se mi rozváže tkanička, nebo jako teď zakopnu a spadnu, protože už nemůžu. Já mám takovýhle myšlenky někdy, ale v životě bych vlastně to neudělala. Já si to jenom prostě přehrávám jako v hlavě, aby mi asi utekl ten závod. Je to něco, co mi tohle mi zrovna běhá v hlavě, jinak nic moc. Pak jako samozřejmě, že ještě myslím na to, že u té 800, kdy vlastně se běží už v tom nějakém chloučku, v té skupince těch lidí, tak strašně moc ještě přemýšlím nad tím, aby jsme se tam nepobili, aby jsme všichni doběhli jako ve zdraví a nepošlapali jsme se tam, ano. Ale jinak si myslím... Já myslím, že jsi odpověděla úplně komplexně. Skvěle, děkuji za to. Ty jsi zmínila už tu maminku tady a já jsem se chtěla zeptat, jaký jsi měla dětství, jestli nám můžeš povědět. No, když to vezmu jako třeba z pozice teď, když jako koukám na to dítě a třeba vypíchnu samozřejmě teď to nejlepší, tak jsem měla jako úžasný jako dětství, co se týče prázdnin. Já jsem nebyla zavřená doma, my jsme furt někde byli, ať už to bylo s tátou, ať už to bylo s mámou, učili mě furt něčemu jako novýmu. Myslím si, že je v celku i sportovně založená jako rodina. My jsme jezdili furt pod stan a bylo v tomhletom to bylo fakt jako boží. Samozřejmě potom, jak jsem dospívala, tak začaly vycházet určité věci na povrch a moje máma vlastně není s mým tátou už asi od mých 2 let a tam bylo strašně hodně potom potíží, které se samozřejmě nesou asi i do teďka. Člověk to furt snaží nějak jako zpracovávat, vyrovnávat se s tím, protože ne všechno je podle představ. Samozřejmě moje máma je úžasná, jako neskutečná. Jako fakt jako klobouk dolů před ním. Samozřejmě i ještě mám sestru starší. Ta je taky mojí velkou oporou. Akorát ten táta tam někdy trošku pokulhával a s tím bojuju někdy jako doteďka, ale prostě lidi jsou takoví, jaký jsou a musíme začít jakoby u sebe, protože to je náš problém, takže v tom okamžiku, kdy jako odpustíme asi sami sobě, tak prostě se přesto přeneseme, protože nás něco může štvát, ale je to náš problém. To, že to máme spojený s nějakým člověkem, tak tomu člověku to může být třeba úplně ukradený a furt s tím bojujeme v naší hlavě, no.
Souhlasím. Mhm. A ty jsi předtím zmiňovala trenéra. Ano. To máš od toho dětství, kdy jsi začala běhat a dneska vůbec s těma trenérama, protože trenér je, že jo, při tom běhu a při jakýmkoliv sportu velmi důležitý. Tak jestli nám to můžeš něco povědět. Můj trenér, kterýho jsem zpočátku nenáviděla. Já jsem ho nenáviděla. A to ještě nebyl můj trenér, to jsem nevěděla, že bude někdy v budoucnu, protože jsem si říkala, ježiš, takovýhleho člověka mít do sebe, to bych jako nechtěla. No a pak jsem se k němu nějak dostala. Na své škole jsem vystřídala všechny trenéry, jsem byla docela taková přelétavá. A teď je to jeden z nejlepších lidí v mém životě. Já ho mám jako tátu. Naučil mě strašně spoustu jako věcí, naučil mě i pokory. Samozřejmě já mám k němu strašně velký respekt, pokoru, úctu, ale i na druhou stranu si z něho dokážu dělat velkou srandu a je to pro mě fakt jako takovej srdcař. Je to fakt jeden z nejlepších lidí v mém životě a moc k němu vzhlížím. Naučil mě toho hodně, no. To je krásný. A víš, proč tím nenáviděla? Co ti vadilo? Já nevím, když jsem byla v prváku na Gimplu, v tom Jablonci, tak já jsem strašně hodně jako věcí bojkotovala a chtěla jsem jako s tou atletikou skončit. Já jsem ji teda sotva i začala a prostě mě to nebavilo, říkala jsem si, to není nic pro mě a vlastně jsem furt chtěla, aby to byl koníček a ne, aby to byla nějaká povinnost. Nebavila mě prostě ta škola, já jsem chtěla být tady v Ústí u maminky mezi svýma lidma a máma chtěla, aby jsem byla tam. To bylo asi nejhorší období s mojí mámou. Jsme se 3 měsíce jako podle mě skoro v kuse jako hádali. Já jsem volala celý mojí rodině, aby se mě snažila dostat pryč od tamtud z té školy. A mamka řekla, že jednou budu ráda. Jednou jí za to poděkuju, že mě tam jako udržela na té škole. A pak začal takový období, kdy já jsem vlastně přestoupila k tomu trenérovi a kamarád mi řekl, že jednou ze mě udělá mistryni republiky. A já nevím, jestli se mi prostě takhle něco jako přehouplo v hlavě. Nevím, šla jsem k ním do té tréninkové skupiny, poznala jsem strašně fajn lidi a úplně se mi přehodnotily jako ty priority, přenastavilo se mi to jinak a chtěla jsem tam naopak bejt a chtěla jsem tam i zůstávat a pak jsem i děkovala mámě za to, že mě tam udržela. Pak jsem začala vycházet s tím trenérem, ukázal mi prostě ten atletický svět, to, co prostě zatím všechno je a nevím, mně se na mém trenérovi strašně líbí to, že u každého člověka, ať už jsme jako rozdílní, tak dokáže najít tu lásku k tomu sportu, jakoukoliv cestou. A je to, strašně to obdivuju. Je to pěkný. To je hezký. Hezký. A kde bereš radost v životě, v té každodennosti? V té každodennosti? Ty vogo. No, já ani nevím, já jsem podle mě hrozně veselý člověk a já se strašně ráda směju. A hodně problémů řeším smíchem, prostě je to boží z maličkostí. Nevím, snažím se jako pohlížet na ten svět jenom v těch jako nejlepších asi barvách, snažím se prostě dělat srandu ze všeho. Já nevím, mám radost i ze svého psa, prostě nevím, když jdeme běhat a ona jako tam tak poletuje, tak mám z toho prostě radost, že je šťastná. Mám radost, když volám s mámou nebo se ségrou a jsou šťastný. Mám přítele, se kterým jsem taky velice moc šťastná a on je taky takovej smíšek. Prostě já nevím, nemračím se na lidi, snažím se prostě smát. Myslím si, že to je o dost potom lehčí ten život, než být zamračený. Proč se ho dělat těžší? Naprostý souhlas. Nádherný. Můžeš nám, Káťo, prozradit tvůj věk? Je mi 22. Ty skončila 22 aktuálně.
Mhm. Takže krásný životní postoj ve 22 letech, brát to s humorem a smíchem. To je úžasný, takhle vnímat a vidět. To jsi měla vždycky, anebo jsi na to přišla? Mm, myslím si, že postupem času jsem na to přišla, ale vždycky jsem byla taková, jakože furt jsem se smála, vždycky byla taková moc hyperaktivní, vždycky mě bylo slyšet, Aha. ale postupem jako času jako i na to přicházím, že prostě proč si ten život dělat jako složitý, když prostě může být jednoduchý. Samozřejmě jsou těžké situace v životě, ale je to na tom člověku, jak s tím jako naloží. Jestli truchlit doma, nebo prostě to nějak přeměnit v něco dobrýho. No a já, když jsem jako truchlila, tak jsem šla třeba zrovna na ten trénink, tam jsem to ze sebe nějak dostala a pak jsem byla prostě šťastná, veselá. Je jasný, že každý člověk bude mít ve svém životě nějakou pochmurnou chvilku, kdy mu nebude do smíchu, bude chtít brečet, to je dobře. Je dobře nebýt v pořádku, tak taky k tomu prostě jako patří a člověk na to musí prostě přijít sám, jak s těmahlema situacema jako naložit a přeformulovat to k tomu nejlepšímu a být tou nejlepší verzí sama sebe. No. Jo, já jsem teďkon trošku, jak ty říkala, vidění, že říkáš věci, někdy moje jakoby slova, ale ve 22 letech mít takovou jako nadhled a takhle to mít jako v hlavě srovnaný, tak za mě skvělý. Super. Děkuju moc. Radostí, že takhle tady můžeme o tom povídat a že nás všechny můžeš inspirovat. Děkuju moc. Samozřejmě, jako myslím si, že na svůj věk jsem v některých věcech vyspěla. Díky tomu, že jsem byla už od 15 na intru a musela jsem být soběstačná. Teď taky žiju sama, ale samozřejmě jsou potom i chvíle, kdy si myslím, že se dokážu naopak chovat třeba i k těm 15. Že prostě každý má svoje chvilky. No jasně. A hlavně si jako v 15 a být prostě střešitadlo je za mě úplně nejlepší recept na mládí. Být prostě jo, určitě. A moje máma skoro už v 50 se toho neustále drží. Já teda znám tvoji maminku, je to moje kamarádka. Musím říct, že to je úžasná dáma, velmi moudrá, skvělá. Takže když se tady o ní zmiňuješ, tak jenom přitakávám, ale diváci neznají, takže proto o ní trošku mluvím a tím to jí zdravíme, to jí velkou faninku tady toho projektu. A je to úžasný, když člověk má parťačku nebo kamarádku ve své dceři anebo ve své mamce. To jako musím říct, že holky máte krásný dar a je to úžasný. Jsem za to hrozně moc vděčná, že moje mamka je jedna z mých nejlepších kamarádek. To je krásný a je to velká inspirace a kdo to náhodou takhle nemá, tak si to můžete přát a může se ten vztah krásně proměnit a člověk potom může mít nádherný vztahy kolem sebe a je to super. Táťo, ty mluvila jsi už o tom, že když máš nějaký chmury, jdeš běhat. Je ještě něco, co ti pomáhá, když jdeš emočně dolů, když prostě třeba je nějaký trouble v životě, co krom běhu ti ještě pomáhá? Máš to vyzkoušený? No tak asi takový klasický smutný písničky a prostě vybrečet se. A asi se v tom možná i chvíli jako utápět, ale furt jako vědět, kdy si říct stop. Asi prostě někdy jako to člověku pomůže se v tom na chvíli prostě vykoupat. Zasmutnit si v tom. Nevím, no. Strašně fakt moc když nebudu počítat ten běh nebo nějakou aktivitu sportovní, kde se člověk vybije, tak mi v tom prostě pomůže můj pes. Nevím, jdeme na procházku, soustředím se prostě na ní, vidím, jak je prostě šťastná, tak se tomu prostě směju, udělá něco vtipného. Takže mě to prostě hned jako vykouzlí úsměv na tváři, nebo už jenom to třeba, když ležím v té posteli a utápím se v tom a prostě brečím, tak ona ke mně přiběhne, psi jsou podle mě hrozně empatický, přiběhne, začne mi olizovat tvář, ať se prostě jako, ať nebrečím, takže mě to jako rozesměje. Takže tak je takový velký štístko.
Jo, tak psy, to je jasný. Mě fascinují psy nejvíc, jak oni, já mám taky psa, taky úplně zbožňuju psa, takže rozumím. A mě fakt fascinuje, že já bez ohledu na to, v jaký jsem náladě, v jakém jsem stavu, prostě, tak ten pes se neustále ke mně chová stejně. Vždycky běhne, vždycky s takovou radostí mě poblíže, skáče, pomazlí, chce si hrát, ale prostě, že ona fakt vůbec jako to nemá, hele, ty si dneska tváříš jako kakapus, dneska k tobě nejdu. Ne, prostě pořád s tou absolutní bezprostřední hravostí, radostí a jsou bezpodmínečnou láskou. Takže nás vlastně ten pes učí jistý lásce úplně. Jo, teď jsem to chtěla říct, že vlastně je možný, že podle mě i ten pes naučil se v určitých situacích nějak jako chovat. Já přijdu domů, jsem prostě naštvaná, vytočená, z čehokoliv, to je jedno, ale k tomu psovi se musím chovat furt jakoby pěkně, ona nic jako neudělala. Takže prostě toho člověka to naučí, jak v některých podle mě situacích vycházet, zachovat prostě klidnou hlavu a jako, nebo i když ona něco jako udělá, mě to extrémně naštve, ale prostě je to pejsek a ten jako ty situace věci jako nevnímá tak jako my a nemůže ho člověk seřvát, vynadat prostě, jako samozřejmě určitě nějak ano, ale do určitý míry, takže ten člověk prostě taky naučí jako jak zacházet v určitých situacích. Ano. A přesně bezprostřední láska, ona tady teď leží vedle mě. Takže to vypadlo teď mi úplně to slovo, ale prostě jsou to skvělí parťáci. Tak, přesně tak. Jsou to skvělí parťáci. Pak hned samozřejmě, když člověk má děti, tak to jsou děti a pak další parťáci a nejvíc ty přátelé a další, že jo, co máme. A super, krásně. A pracuješ na sobě i v rámci seberozvoje, tak pracuješ na sobě každý den, že makáš, trénuješ, že jo, tam prostě to je trénink sám o sobě, ale máš i něco, co tě jako inspiruje v životě. Sleduješ něco, ať už to jsou nějaký vzory, lidi, knížky, cokoliv, podcasty. Já jsem nedávno nad tím přemýšlela, ono teď zrovna probíhalo mistrovství světa v Budapešti v atletice a všichni jako mluvili o tom, jo, tohle to je prostě můj jako idol, k tomuhle mu vzlížím. A já jsem jako přemýšlela, kdo je pro mě taková jako superstar, jako celkově a vlastně mě nikdo jako úplně nenapadl. Asi jsem jako nad tím přemýšlela, takže prostě každý člověk v sobě má něco, čím se jako nechám inspirovat. A potom si takhle od těch lidí to postupně jakoby vezmu a udělám si to v takovej jeden jako celek. Prostě od každého něco. Od každého se chci něčím prostě inspirovat. Potřebuji mít prostě vedle sebe lidi, od kterých si můžu něco vzít, ale že bych vyloženě jako řekla, že mám člověka jako vzor, tak samozřejmě je to pro mě moje máma, co všechno jako zvládla, ale asi nemám jako konkrétního úplně takhle člověka, ať už v tom sportovním světě, nebo když nebudu počítat tu mamku, tak v tom běžném normálním. Jasně. A nevím. Jasně. Aha, díky. A za mě inspirovat se takhle a vzít si od každého, co tobě vyhovuje, je úplně to takže paráda. Co chceš dál v životě? Máš nějaký vize, sny, cíle, plány? Máš prostě nějakou představu, co dál? No jako, to je těžký podle mě, nebo krátkodobě. Určitě chci dokončit školu, získat titul, 1 a nebo 2. Tu školu teda samozřejmě dělám kvůli atletice, protože si myslím, že to je nejlehčí forma něčeho k té atletice prostě. A chtěla bych jsem co nejdýl vydržet u té atletiky a prostě dokázat sama sobě i ostatním to, že se tím dá nějak i vydělávat. Atletika je teda, v tom nejsou peníze, vůbec ne. Sport u nás. Já jsem teda samozřejmě ten rok narazila na jednoho člověka,
který mi taky vstoupil do života. Je to Petr Šlosárek, který je teď i můj manažer a myslím si, že s ním dokážeme taky velké věci a pomáháme vlastně, jak s kterýma věcma jako naložit. A potom dlouhodobě já vůbec nevím, já bych prostě jednou se strašně moc chtěla dostat na olympiádu a potom, jestli se tohle někdy splní, tak asi budu jako hledat nový cíl, já nevím. To je teď momentálně můj takovej smysl života. A potom, jestli se budeme bavit dlouhodobě, tak bych chtěla mít zdravou, spokojenou rodinu. A jednou jsem si řekla, že by mi nevadilo napsat knížku. Nevím, o čem by to bylo, ale já si tak píšu různý deníčky, ať už to byly kluci, nebo kamarádky, nebo nějaký situace v mém prostě v životě. Tak mě to prostě hrozně baví a jestli bych teda někdy vydávala nějakou, nebo psala bych nějakou knížku, tak jestli by to bylo z těch různých povídek, anebo jestli by to bylo z atletického prostředí, to nevím. Ale mám to napsaný, že bych to jednou chtěla udělat. Takže až vyhraješ tu olympiádu, tak potom bude si o tom a hovorných povídek a my si to moc rádi přečteme, jo? To jsem ráda. Tak podle mě ještě do toho vkročím k té olympiádě. To je nepředstavitelný jako pro mě vyhrát olympiádu. Je to teda fakt jako pěkný a strašně hodně lidí, co prostě nevidí do toho sportu, tak třeba nevidí, že už je úspěch jenom to se tam dostat. Oni nevidějí ty přísní limity, nevidějí, jak je nastavený náš jakoby český svaz, že třeba není jako tolik peněz, takže se tam nemůže posílat každej, takže ty limity jsou fakt jako nastavený, takže se tam ukáže jako málo kdo. A to, že se tam někdo dostane, a i kdyby skončil na předposlední příčce, nebo prostě tak už je obrovitánský úspěch se tam jenom dostat a nominovat se tam, podívat se tam. A to hodně lidí nevidí, protože tak vidí akorát v televizi to, že on skončil třeba na tom předposledním místě a ježiši, ten je hrozný, že ho tam vůbec dávali, ale jako tyhle lidi, jak si šáhnou do svědomí, protože nevěděj, jak je, kolik dřiny a úsilí a odříkávání a všeho stojí za tím, se tam jenom podívat a dostat se. Myslím si, že olympiáda je jakoby sen každého sportovce. To si myslím, že můžu mluvit takhle za všechny. Děkuju, že jsi nám to takhle jako vlastně otevřela i z toho druhého zákulisí, že ono je tak strašně jednoduché, to víme všichni hodnotit soudě, že jo, to jen tak pronést nějakou hlášku, ale přesně jako, co je za tím příběhem každého toho člověka. A teď, když si bavíme o sportu, tak třeba i tvoje, že jo, kolik to stojí toho úsilí. A proto já jsem se moc přála dělat tenhle rozhovor s tebou, protože vidím na Facebooku potom, jak tady si vyhrála, tady si byla úspěšná a člověk to potom vidí. Vypadla nám kačka, teď nám vypadla, tak se podíváme, jestli nám zase se sem dostane. Halo? Tak, ano, už se tady máme. To je dobrý. Vypadla. A já jsem mluvila o tom, že jsem na Facebooku viděla, že tady si vyhrála a vidím tvoje úspěchy, ale jsem moc vděčná, že si spolu můžeme povídat, že právě podívat se, co je zatím, protože zatím je nějaký životní tvůj příběh a je zatím právě spousta úsilí a tréninku a víry a pozitivního přístupu a radosti a všeho. Samozřejmě, no ono, tak ne vždycky to je růžový. To vlastně, když začal poprvé ten covid, tak to já jsem se na to vykašlala, pak jsem se snažila dostat zpátky, pak už mě skončila střední škola, takže to znamenalo to, že se musím vrátit do Ústí. A teď můj trenér z Jablonce mě nechtěl trénovat jako na dálku, takže já jsem si hledala novýho trenéra, přišla jsem do nový skupiny, bylo to úplně něco novýho a bylo to pro mě hrozně těžký. A myslím si, že by to bylo těžký pro každého člověka, protože člověk je nějak nastavený a je naučený to třeba 4-3 roky dělat nějak. Nějak prostě má v tom svůj systém. A teď přijde do něčeho a je všechno úplně jinak. A musí se učit vlastně jinýmu tomu procesu.
ten trenér, co jsem měla tady, je strašně fajn člověk, jako úžasný, hodnej, taky by pro lidi udělal fakt jako spoustu, ale jako trenér jsme si prostě nesedli a je to v pořádku, i tohle, co se jako stává, já jsem na to byla extrémně naštvaná, já jsem probrečela prostě večery, protože dělala jsem něco, čemu jsem vlastně ani nevěřila. My jsme spolu nějak jako trénovali, vycházeli jsme, ale já jsem v tom neviděla absolutně žádný jako smysl. A vědomí toho, že vím toho víc než on, to bylo strašně jako špatný. Najednou vlastně jsem přestala mít kolem sebe lidi v té skupině, který mě tak jako inspirovali a posouvali dál a přestávala jsem si od nich jako něco jako brát a bylo to pro mě fakt strašně moc těžký, protože jsem přestala mít jako na chvíli, nevím, jako ne úplně motivaci, ale tu víru v to, jako ten celý jakoby progres. A mamka vždycky do mě jako šila, ať jako se ozvu zpátky tomu mému trenérovi, jestli mě jako nevezme na zpátek a tohleto. Teď já jsem věděla, že mě ten trenér nevezme na zpátek, protože mě nechtěl trénovat jako na dálku. Teď ještě do toho co? Teď jako škola, teď on by mě trénoval pod podmínkou, kdyby jsem já chodila do Liberce na vysokou, jenže tam jsem se jako nedostala, do toho jsem začala mít práci tady, začala jsem jakoby brigádu, to trénování těch dětí, začala jsem mít tady jako vejšku, teď ten pes a teď jsem si říkala, tak kdybych prostě jako dojížděla, tak 2,5 hodiny tam, 2,5 hodiny nazpátek, to zase ten trenér jako nechtěl, protože to je zase čas, který můžu věnovat do nějaký regenerace nebo prostě do učení, v tom vlaku prostě jsou lidi, kteří jsou i nemocní, já můžu potom onemocnit, takže to všechno bude jako k ničemu a tohle, co jsem řešila strašně dlouhou dobu, ale fakt jako extrémní a byla jsem kvůli tomu fakt strašně moc jako nešťastná, protože jsem věděla, že ten posun, který jako já jsem chtěla mít, tak jsem ho neměla. A pak se vlastně stala taková zlomová situace, že my jsme se s tím trenérem jako extrémně, ale extrémně pohádali. A to mě vlastně donutilo se ozvat tomu mýmu trenérovi z Jablonce, jestli by mě jako nevzal nazpátek. Takže jsem se s ním domluvala jako schůzku, teď jsem tam jela a jela jsem tam jenom kvůli 1 hodině, protože jsem pak musela stihnout zase vlak nazpátek. A on si myslel, že tam jedu kvůli škole, protože on i sám byl můj učitel na střední a měla jsem ho i u maturity a myslel si, že potřebuji s něčím pomoct. Samozřejmě já jsem na něho vychrlila to, že chci jako, aby mě vzal nazpátek a já, jakože co bych mu mohla nabídnout je to, že bychom se mohli vidět maximálně 1, 2krát týdně a že bych prostě trénovala jako sama tady v Ústí. A že vím, že jsem ho minule zklamala, že jsem se na to jako vykašlala, ale že jsem se samozřejmě ze svých chyb jako ponaučila a že prostě jsem natolik dospěla jsem k tomu, že vím prostě, co chci a co tomu chci jako obětovat a že kdyby to bylo jednoduchý, tak by to dělal prostě úplně jako každej. Jsme se nějak jako dohodli a myslím si, že i on byl rád, že jsem se jako vrátila. Takže jako samozřejmě je to těžký. Já jsem potom teda od ledna nebo od půlky ledna jsem vždycky 1 týdně dojížděla do Jablonce. To je jako vlakem. 2,5 hodiny tam, trénink, 2,5 hodiny nazpátek, jako nic příjemného, ale stojí to za to. Přesně tak, člověk musí rozeznat, za co mu to stojí, no. A já vím, že bych mohla trénovat tady v Ústí. Nikam by jsem nemohla prostě dojíždět. Já jsem dokonce dostala nabídku potom i do Ameriky na plný stipendium, ale prostě já natolik věřím tomu svýmu trenérovi, že prostě to půjde. A já tomu věřím. To je to nejdůležitější. Jako Amerika to by bylo taky pěkný jako zázemí. To se nedá srovnávat vůbec s ničím. Jako tady si můžeme
To je prostě katastrofa tady v Česku oproti tomu zahraničnímu. Ale viděla jsem, že bych tam neměla toho svého trenéra, kterýho by jsem chtěla. A to je podle mě největší základ. Teď ho mám a teď za ten půl rok, co jsme spolu, jsme udělali jako neuvěřitelný progres a já věřím, že to půjde dál. Teď ještě do toho našeho týmu přišel ten manažer, který mi taky otevřel nový jako dveře, nový možnosti, jak se posunout. Takže si myslím, že to je ve správném směru. Krásný. Ty jo. Že ještě vlastně máš trenéra takhle jako z větší dálky a že se motivuješ úplně jako neskutečným způsobem sama a že si i máš toho trenéra sice, ale trénuješ jako hodně sama se sebou a prostě máš tu disciplínu, máš tu motivaci a klobouk dolů a máš ten cíl, máš tu obrovskou houževnatost a jdeš si za tím svým cílem. Tak, děkuju. Já bych právě mě takhle hodně lidí jako říkalo, že to je hustý, že dokážu jako trénovat takhle jako sama, všechno jako sama, že mám jako tu disciplínu, že to je obdivuhodný. Jenže já nad tím takhle nepřemýšlím vůbec. Mně to jako přijde právě normální a běžný. A asi jsem jako za to ráda, že jako pak se nemusím třeba tolik jako až tak přemlouvat. Jako samozřejmě, že jako když je fakt hnusně, já ležím a říkám si, ty prostě nepůjdu a potom prostě to svědomí by mě jako nenechalo asi a jdu. Ale beru to asi prostě jako samozřejmost, jako je to na každém člověku, jak s tím naloží. Jako když je ti to přirozený. Přesně tak a můžu být asi za tuhletu vlastnost jedině jako ráda, no. To mamka taky vždycky, a tě obdivuju, tohleto. Je to no. Jako samozřejmě potom, když jsem v tom Jablonci s tou skupinou, tak je to pro mě o tolik snažší, protože prostě jsme skupina lidí a děláme to dohromady všichni. Jenom je tady krásný příměr. Já moc děkuji tady za to, že jsi vlastně tady to řekla, že ti to, a já jsem to pojmenovala to, že ti to je vlastně přirozený. Je to asi úplně stejný, jako kdybychom obdivovali a můžeme obdivovat úplně úžasnou paní uklízečku, která miluje to, co dělá a jí přirozený to, že jde uklidit a jí taky nikdo nemotivuje, nemá trenéra v tu chvíli, aby šla a uklidila třeba barák od zhora až dolů a všechny kanceláře a prostě ona to může mít ráda, pokud se bavíme o tom člověku, který to má rád, jako ty máš ráda běh a prostě je jí to přirozený a můžeme obdivovat stejně taky, stejně jako tebe. Můžeme se tím vzájemně inspirovat, ale když člověk je na tom svém místě, tak je to pro něj, jako když v vozovkách dejchá, ale samozřejmě někdy se musí k tomu taky kopat, jako říkáš ty, že jo, není to jako, že máme na těch růžích ustláno, prostě někdy to je a je to někdy těžký. Jo, super. Mám otázku na tebe a jsem fakt zvědavá na tu odpověď u tebe. Co znamená nikdy se nevzdávej? Co pro mě znamená nikdy se nevzdávej? No, že člověk se nesmí asi vzdát svých snů. Pokud se člověk vzdá svých snů, tak podle mě selže. Ty sny musíme mít, ať už to jsou jakýkoliv, ať už jsou malý nebo velký, tak to je podle mě takovej, ty sny jsou takovým hnacím motorem našeho života. Takhle. A ty se nám už svoje sny řekla, takže to víme. A mít ty sny a jít si za tím, že to jsou hnací motory. Krásný vnímání. Já miluji totiž tuhle otázku, protože každý člověk ji vnímá úplně jinak a každý člověk mi úplně nějak jinak odpovídá. A u tebe děkuju za tenhle pohled, krásný, taky se mnou naprosto rezonuje a je to moc hezký. A co by si vzkázala posluchačům tady toho projektu Nikdy se nevzdávej? No tak určitě bych doporučila, ať mají ty sny, ať už jsou jakýkoliv. Hlavně ať je mají, ať si jdou za svým a ať už jim kdokoliv říká, že je něco nemožný, tak nic není nemožný. Ať si jdou prostě za tím, čemu oni věřej. A to je to nejdůležitější, věřit tomu. A taky, ať sportujou, protože sport je lék úplně na všechno. Člověk si u toho vyčistí hlavu, zasměje se, pobrečí si, je to
boží. Prostě sportujte a věřte si a mějte sny. Děkujeme. Děkuju. Děkuju. Teďkom po tom rozhovoru s tebou, já bych si šla nejradši zaběhat. Máš chuť jako jít pak něco dělat. Prostě já ráda teda běhám. Já teda, jestli můžu říct běhat, já si popoběhnu, jo, já si takhle Ale jako plážu, tak jako to je moje běhání. Ale to že je mě super. namotivovala teď k aktivitě, takže věřím, že nejenom mě, ale i diváky. Takže moc ti děkuju a děkujeme. Já A děkuju. já ti moc přeju, ať se ti daří. Věřím, že tě uvidíme někde, ať už v televizi, na sociálních sítích, někde na trati, jak se ti bude krásně dařit a hlavně ti moc přeju, ať si užíváš každý den a prostě si užíváš ten každý den, protože to je za mě to nejvíc. Děkuji moc, děkuji za všechno, taky přeju jen to nejlepší a užívání každý dnů. Tak, ahoj, ahoj. Tak jo, tak se měj krásně, děkuju. Ahoj.